Takže zdraví kytaristy, začínající kytaristi, kteří se hledají na kytaře a začínají se solovou kytarou. Takže v prvních dílech jsme si něco řekli o quint akordu, o romeným akordu a vlastně se ten poslední díl ukončil, že se podíváme na stupnice, jak říkám, vždycky se učte základní durovou stupnici, tu melodickou řadu, protože všechny další stupnice se jenom rozšiřují do té naší základní stupnice, do té, který já říkám primární. Vždycky máme primární stupnici a to je durová. Ještě jsem asi vám měl ukázat takový základní tři nebo čtyři prstoklady durové stupnice. V akordu jsem vám ukázal. A máme, když tak pod videou na YouTube, máte tam takovýto kolečko a můžete si to video zpomalit nebo si to nějak stáhnout, protože asi dělat tabulátory, jak ten prstoklad vypadá. Já teda dělám větší zoomový záběr na ten pravý, myslím si, že takový ten fyzický kontakt nebo také asi, jak to na tom kroku vypadá, ten prstoklad, že asi lepší, než to někde luštit z tabulátorů, že jo, nebo z not. I když mám program, že to můžu i na ten pražec nějak zapsat, ale myslím si, že tohle je lepší způsob, takže si můžete tím kolečkem dole pod videem si to zpomalit, anebo nahrát na mobil a zpomalit, jo. Dneska ty možnosti jsou všelijaký. Takže ještě asi se vám mělo ukázat ty prstoklady durový. A ty jsou taky do zásadní, to jsem myslím tak nějak přeskočil rychlíkem. Takže tady máme z každého toho, co tady se vám ukazoval, jak se vyhrává ten prstoklad akordu. Je takové přímo v tom akordu koncertní. A pak tady máme tvar Cčka, tvary jsou, že když se transponuje, tak konkrétní tvar toho akordu můžeme transponovat po celém krku. Jo? A když se naučíte nějakou stupnici z jednoho tvaru, nebo z toho Gčkového tvaru, nebo z toho Ačkového, Dčkového tvaru, tak to vlastně zahrajete po celém krku, tak jak jste se to naučili dole. Jo. Já vám to tady zatím ukazuju trošku vejš, aby za prvý to bylo přehlednější a pokud jsou to kluci, kteří teprve začínají, je jim 13, 14, 15 let, tak mají krátký prsty nebo děvčata, tak aby to tady nějak ze začátku dávali a nějak se dokázali tak nějak pomalinku vnořit do té kytary. Takže tady máme takhle prstoklad tady toho C. Vlastně tady máme takhle, takhle chytáme to, já ho chytám takhle to C, ten Gčkovej tvar. Tady ty otevřené struny, co máme, tak si chytám ukazováčkem. Jo, takhle chytáme ten C major. Já už jsem někde v nějakém videu vysvětlil, proč říkám C major, neříkám akordu, že je durovej, protože pokud vám budu říkat akordu, že je to C dur, tak vám to bude docela pěkně šrotit v hlavě, proč říkám akordu třeba v D durové stupnici C dur, když vás učím, že C durová je stupnice, jo. Proto by se mělo říkat, že máme akord s velkou nebo malou tercií, jo. Protože v C-durové stupnici jako subdominantu máme F-dur česky akord, ale on je to F major. Jo. Jo, když budeme hrát. Takže česky by se řeklo, že tam hrajou C-dur, F-dur, G-dur, což je špatně. To vám bude míchat hlavu, proto vám to říkám takhle. Jo. Když máme C-durovou stupnici, tak základní akord, ten první akord, který vychází z té stupnice, je dá se říct C durový nebo C dur.
ale v podstatě to C major, major nám říká, že je postavený na té velké terci, jak jsem vám vysvětloval v tom prvním, druhém díle, jak se harmonizují ty akordy. Jo. Takže takhle máme to Cčko. Takhle ho můžeme chytat. Když budeme vyhrávat tu stupnici, je lepší se ho chytat malíčkem. No, můžeme to hrát i takhle. Ale učte se ho, protože tadyhle z toho Dčkového tvaru, tady, to akordy to posuneme dál. To máme jeden prstoklad, ty hrubý stupnice. Jo, směrem dolů. Pak máme druhý prstoklad. To držíme prostředníčkem. Tady tím prostředníčkem, háčko, terci. To už je něco podobného, jak jsem vám to ukazoval z toho akordu. Jo, to je druhý prstoklad. A pak máme prstoklad na jednu strunu tři tóny. Buď můžeme hrát tady z toho C, anebo tady z toho, jo. Takže já vám to teď ukážu tady z toho. Vždycky tři tóny na jednu strunu, jo. Většinou já ten prstoklad hraju s legátem, že jenom jednou brnknu a ty dva tóny zahraju legátem, jo. Takový nejrychlejší je ekonomický prstoklad. Hodně často ho využívám a dobře se potom na něj hrajou ty bluesové stupnice, jak jsem říkal, že vám vysvětlím, jak vznikla, že bluesová stupnice je jen takový muzikantský slogan, ale asi málo kdo chápe, z čeho ta bluesová stupnice nebo proč je ta bluesová stupnice takhle složená. Myslím si, že pro mě by bylo jednodušší, když bych vám řekl, jako ten hotový výrobek, jak jsem to řekl v prvním dílu, takhle to prostě je daný, takhle je to napsaný, a co je napsaný, to je daný a takhle to chápejte. Já jsem člověk, že když se něco učím, já tomu musím rozumět. Mně nestačí jenom ta informace, že takhle se to dělá. Takhle ven klíč a takhle utahuji šroub. Jo. Já musím vědět, jak ho mám utáhnout, ten šroub, proč ho musím utáhnout. Já jsem takový, já jsem ve všem rejpu. Jo. Ale jak já nepochopím podstatu, proč to mám dělat? Tak já se to ani snad ani nenaučím. Jo. Já musím mít logiku. Logiku, jo. Proč to tam je? Proč to tam hraju? Jo. Takže jenom na okraj. Tak se posuneme dál. Jo, tady máme. A tady uděláme glis na to Cčko, jo. A jedeme ten samý prstoklad. A zase na to háčko a uděláme glis, jo? To je takový nejrychlejší prstoklad. Já tomu říkám hřeben, takže on je takový i nejrychlejší. Jo, dá se tam pěkně hrát i ty trilky, jak se říká, ozdoby. Takže tady máte takhle tři ty prstoklady. A říkám, můžete si to zpomalit nebo nahrát na mobil, jo, ten prstoklad. Po případě pod video možná bych sedl a udělal bych tabulátor do not, jo, že bych vám to dal potom stáhnout z ulož.cz. A teď vám nějak vysvětlím, když jsme v těch stupnicích,
říkám vždycky, základní stupnici máme tu durovou. Jo. V té durové máme ten základní mol a pak vlastně tu durovou stupnici rozšiřujeme o ten harmonický a melodický, to máme dva tóny navíc. Bluesová stupnice je něco podobného a rozšiřujeme tu naší durovou stupnici. Někteří lidi, pokud hrajou bluesovou stupnici, tak striktně dodržují tu bluesovou, já to zase nedělám. Já jenom tou bluesovou stupnicí nebo těma bluesovýma tónama, který nám tam přibydou. Takže jenom v bluesové stupnici nám vždycky přibyde jeden tón. Jo. Jako když máme harmonický mol, tak nám tam přibyde to gis do toho Cčka. Vyhrajeme vlastně na A mi nebo v A molu, tím měkký stupnici v tom módu, když potom hrajeme tu dominantu, ten N7, tak tam vlastně hrajeme tu terci a sedmičku, a tomu říkám triton, a podle tritonu rozlišuju sedmičky, nám tam přibyde do toho E7, jo. Takže když potom dochází k té alternaci toho akordu a tady dochází i ke stupnici, tak tam prostě hraju ten harmonický mol. Jo. A něco podobného je s těma bluesovýma stupnicemi, s tou bluesovou stupnicí. A bluesová proto, že máme, vezmeme si teď základní Cčko. Na čtvrtém stupni na kvartě máme subdominantu a pak dominantu. Většinou, když se hrajou dvanáctky nebo čtrnáctky, to znamená taktově položené skladby, které jsou de facto rock'n'rolly a bluesy, tak se využívají tady ty tři akordy. Jo. Nebo tady, jo. Znamená C, F, G. C je primární akord, F je subdominanta, jako střed, a dominanta je ten třetí akord. A v naší durové stupnici jsou to pouze tři durové akordy česky. Tři akordy s velkou tercí. Každý teda teď, když to rekapituluji, v každý ty durové stupnici máme tři majorové, to znamená akordy s velkou tercí. Jo, takže máme tři s malou tercí, česky molově, nesmyslně, s malou tercí a tři s velkou tercí, zase česky dury, nesmyslně, protože nemůžu předurový stupnici říkat, že tam hraju F-dur. Takže F-dur je naše samostatná, podle naší terminologie, samostatná stupnice. Tak nemůžu říkat akordu, že v C-durový stupnici hrajou C-dur a G-dur. Zavádějící, absolutně. A ty, co se učí, začínají učit na kytaru, tak je to nějaký kamarád učí, tak je to učí špatně, protože jim v té hlavě udělají absolutní guláš. Že si začnou míchat stupnice s akordy. Jo. Jo, jestliže já budu nazývat akordy v jiné stupnici, který nesouvisí do té stupnice, tak málo který člověk, který začíná vlastně hrát na kytaru, tak tomu přestane absolutně rozumět. Jako když neporozumím se, co je nebo z čeho vychází základní mol a nikdo mu to nevysvětlí, tak z toho bude mít fantas. Jo. A některý lidi k tomu nerozumí, budou to vysvětlovat tomu dalšímu, který tomu se snaží porozumět, tak mu to nedokáže dostatečně vysvětlovat. Takže většinou ty kluci, kteří nemají vedení nebo holky, tak to zdají. Jo. Naučí se, jak já říkám, jenom ten flašinet, že se naučí ty akordy a zpívají do písniček. Dál se neposunou. Jo, takže proto vás to učím takhle, že nechci nazývat akordy stupnicema. Protože ten akord je harmonizován do jisté stupnice. A jestli máme v C-durový stupnici F major, tak je harmonizován do té C-durový stupnice. Tudíž já mu nemůžu říkat, že je F-durový. Protože už to zavání, už vám to připomíná F-durovou stupnici. Jo. A my ji tam nehrajeme. My hrajeme C-durovou stupnici. Naše primární stupnice je C-durová. Když nemůžu tomu akordu říkat, že hraju F-dur.
Proto je to F major. F s velkou tercí a F mi by byl s malou tercí. Jo? Jako máme A mi, A minor, latinsky je malý, nebo menší, a major to je jako šajba u vojáku, to je vyšší, to je velká tercí. A minor je ta šajba pod tou majoritní, jo? A minor, minoritní populace a tak dále. Jo? To je vždycky ta menšina, jo? To něco to míň. Jo? Takže to mi nám říká, že to je akord s malou tercí, s tou sníženou, a major nám říká, že ta tercie je velká. Jo? Vždycky se to odvíjí od té tercie. Takže máme i čistý intervaly, to je kvarta a kvinta. A dohromady máme power akord, C power akord, a ten je postavený jenom na těch čistých intervalech, který nám s tou vynechanou tercí neříkají, do jaký stupnice patří. Jo. Proto často tady ty rockové skladby nebo ta rocková hudba často ty tercie vynechává, a za druhý ten solák, nebo i ten zpěvák, tam má velké možnosti, že tam může manipulovat s těma stupnicema. Jo. On nemusí striktně, pokud je to durová stupnice a hraje se tam power akord, tak on tam klidně může zpívat jak molovou stupnici, tak tu durovou. Jo. Nebo to může kombinovat s různýma bluesovýma stupnicema. Jo. A to už je o tom soul. Zpěvák je vlastně sola, který ten hlas používá jako solový nástroj. Jo. Takže asi tak. Takže se vrátím k těm stupnicím. Jak nám vznikla bluesová? Říkám, je to takový muzikantský slogan, dostal se to do povědomí oficiálního zápisu, že už se to dneska taky píše jako bluesová stupnice. Ale v podstatě, jak jsem říkal, máme tady tři akordické intervaly. C, F a G. Na Gčku postavíme úplně v pořádku G7, protože C-durová stupnice jo, C, D, E, F a F tón nám říká, že ho můžeme použít na G7. Také máme G7. Hrajeme to F tady, jo. Takhle máme G7. My jsme nenarušili tu melodickou řadu toho C-duru, takže G7 my tam můžeme pěkně zahrát. Je to G7 s malou, protože je jeho velká sedmička by byla Fis, a my nehrajeme D-durový stupnici nebo G-duru, to je G-duru Fis má. A máme tam to F z té C-durový stupnice, tak je to snížená tercie, jo, malá tercie. Ten dominantní G7 akord tam zahrajeme, jo. Jo, také máme G7 tady. Jak ti to zní tady? Jo, když bychom, teď jsem tady hrál F7, to vám vysvětlím, jo. Hodně lidových písniček je složeno jenom na tyhle ty dva akordy. To je třeba, když máte harmoniku, foukací harmoniku, nebo flétu, nebo něco, kde nemůžete nějak kombinovat ty tóny. Foukací harmonika je takový příklad, kdy ji máte nalazenou vlastně v C-durový stupnici, a ten F7 byste tam stejně nějak, tu sedmičku byste tam nezapískali nebo nezafoukali na tom
na té harmonice. Takže hodně písniček je složených jenom. Jo, takže tu dominantu my tam zahrajeme, ani bychom porušili pravidlo ty druhé stupnice. A teď, když budeme chtít hrát F7, která už všechno v devítkách, aby měl se někdo napad, když jsem hrál taky, jo. G7-9, jo, já hraju devítky. Tak co teď? Protože tady máme, takhle máme předu stupnici. A F7 je mimo naší stupnici. My tady máme snížený to E do S. Jo? Vidíš? Co teď s tím? Takhle vznikla bůzová stupnice. Takhle máme C-durovou, jak jsem vám ji ukázal před chvilkou. Teď tam půjdeme zahrát tu F7. Tritón. Vždycky vám říkám, že já se orientuju podle tritónu té sedmičky, jo. Takhle mám F7 v tritónech. A vidíte, že tady máme to Ečko. Tu terci toho C majoru. To je ten bluesový tón. Ten bluesový tón je de facto sedmičkový tón, to znamená, tady máme F. A samozřejmě ještě to je oktáva, kterým to je sedmý tón, že jo. Takže to je sedmičkový tón toho F majoru, jo. Takže já když budu hrát. Zahraju tu subdominantu, to je ten druhý durový akord, který máme. Teď tam půjde ta F7. Tak zahraju. Jo. Takže my tadyhle vždycky na té terci, do té tercie, v té stupnici, hrajeme ten bluesový tón a to je to S. Gčko máme daný, protože v durový, C-durový stupnici to F máme, jo? Ten tritón. Takže většinou bluesy se hrajou do sedmiček a do devítek. A když bychom hráli blues, teď hraju to F7, jo? Jo, ta sedmička. Tady máme tritón té F7, jo? A jdu do té tercie toho Cčka. Zahraju si jeho sedmičku, jo? Tak se hraju ty blůzy. Takhle mám C7, F7, G7, vrátím se zpátky do Cčka. Jo. Takže ta bluesová stupnice je postavená na ty subdominantě, kde potřebujeme zahrát to F7. Teď si všimněte, že to není tak jednoduchý, buďte pozorní. Není to tak jednoduchý, jak jsem se vám to snažil vysvětlit, pak jste to pochopili. To S, to Bčko, že u nás se značí tóny, které jsou
mimo cedulovou stupnici, kterýma jsou tam půltony. On i z háčka do céčka je půlton, ale ty, které nejsou v té cedulové stupnici, protože máme 13 půltonů, tak my je označujeme Bčkami. Takže, aby jsem se k tomu dostal. Teď máme Cčko. A Cčko má sedmičku, tu malou sedmičku, durovou má Ačko samozřejmě. Má to Bčko. Jo, tudíž my tím půltonům říkáme Bčko. Všude říkají háčku Bčko. Když tady chytnu klasický B, pro nás je to B. To je první Bčko, který vlastně, když jdeme do jiný durový stupnice, tak to je první Bčko, který my říkáme, jenom my ve světě říkáme Bčko. To je první Bčko, který po durový stupnici jde. A to je F-dur. Protože my do zápisu, když na osnovu píšeme křížky, to je každému jasný, že to je tón zvednutý z nějakého čistého, teda cedulového tónu o půl tónu vejš, tak ho píšeme tou mřížkou, že jo, křížkem. A když píšeme snížený tóny, což je z toho háčka, tak my je zapisujeme Bčkem. A Bčko, my když zapisujeme, tak je to čistý B. A jakmile zapisujeme snížený A, napíšeme B a napíšeme As. As je nahoru a As je dolů. Jo? Proto pro nás to Bčko má nějaký smysl, protože my vlastně na té tónové řadě ty, který nesouhlasí s tou cedulovou stupnicí a jdeme mimo tu cedulovou stupnici, zapisujeme tím Bčkem. Jo. Proto my říkáme tomu háčku H, jo. Protože pro nás Bčko je snížený tón. Myslím si, že to je docela i logický. Jo. Pro mě to dává nějaký smysl. Že pro mě opravdu to H by mělo zůstat H a neměli bychom se opičit podle západního světa nebo všude jinde, kde se to používá, jo? Protože to má nějaký smysl. H je H a B je B. Ono, i to B se zapisuje HS, jo? Jako FES, jo? Jako dvojitý Bčko. Jo? Máme velký Bčka a pak máme malý Bčka. Jo? A abych jsem se k tomu vrátil. Teď máme tady C7. A máme tady to Bčko. A to Bčko my si zase půjčíme z té F-durové stupnice. Jo. Aby jsme mohli zahrát C7, s tou malou sedmičkou, což Bčko se nám nevyskytuje, my jsme tomu říkali dvojitý B, jo, BB jsme říkali B duru, jo, BB dvojitý, aby jsme rozlišili ty Bčka, jo, protože Bčka se označují všechny snížené půltóny, jo, takže my jsme tomu říkali dvojitý B, jo, tady tomu zrovna dvojitý B, jo? BB jsme tomu říkali. Takže my tady máme to Bčko, aby jsme mohli zahrát vlastně ten C7, tak si ho vypůjčíme z té F-durové stupnice. Takže snad jste z toho něco pobrali. Každá rada dobrá na zlato, jak se říká, něco jsem vám předvedl, něco ukázal, něco vysvětlil, aspoň ty základní
když se naučte ty prstoklady toho céduru, protože pak to budete transponovat a ten samý prstoklad, který se naučíte, použijete potom v tom další stupnici, protože ten prstoklad se nemění, ten je pořád stejný. Takový ten nátisk, jak já říkám. A doufám, že jste se učili najíždět ty tóny, potom jednom po té jedné struně hrát. Ty akordy na jedné struně, jo, to je takový základ, abyste získali tu rychlou orientaci po tom pražci. Takže ať se vám daří, ať vám to hraje a někdy příště.